Jágr. Jágr šance! Kde je kotouč? Podpaží Prongra. Lindros. Šéhen. Ještě šance. Skvělý Hašek. Lindros. Pozor, ještě šance. Je vyrovnáno. I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my Sank a Ročinský. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijský vítězové. Nepište dějiny, Česká republika vyhrá. Jirka Kučera do prázdné bránky. Ho zastavila, můžeme jít dopředu ve třech. Moravec, David Moravec. Gól! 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 Vítej zlatý hat-triku. Jsme po třetí za sebou mistry světa. Tak to je fantazie. Jiří Kučera dobře, výborně, Jirko, udrž to vpředu, Steve Thomas. Reichl, Kučera, jsme mistři světa, jsme mistři světa! Jirka Kučera do prázdné bránky, šestým před koncem rozhodl zápas. Jako 59. a jako 85. v Praze. Tak do roka a do týdne. Výborně, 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 Tomáši. Postupujeme do semifinále. Tomáš Vokon to všechno Američanům vrátil. Potrápí slovenskou obranu. Centrovatel. Je to handicapován, perfektní prosplová přihrávka, ztráta v šanci, gól! Gól vedeme 2-0, nádherná kombinace mezi prospalem a ztrátou.
Višňovský, Štrbák. Jeho střela končí v síti, 2-1. Puk, Tomáš Kabrlek. Název pokraje to gól! 3-1, Ručinský clonil před Staňou, čas 30-51. Několikrát tam zatopili. Další šance. A Hemský 4-1. Ale Hemský dává první gól. V minulém případě jsme skórovali i se složenou přesilovkovou pěticí. A je to 5-1, Pavel Kubina. Po křížné přihrávce přes šířku obrané třetiny našeho soupeře. Může se pokračovat, Martin Ručinský za brankou a Reichl dává gól po 20 vteřinách. Tak to je fantastický začátek. Procházka. Ano! Prochy to udělal, také ho známe. Ručík má na téhle situaci čuch. Jo! Ručík dává, vedeme! No a Fredrik Modin to má v rukou. Pokud nedá, tak jsme ve finále. Ne, není to gól. Modin trefil horní tyč. Dotkli jsme se hokejového nebe, jsme ve finále. Přátelé, je to neuvěřitelné. Ale... formaci. Kuba stáhl puk ze vzduchu, ale nepodařilo se mu vyhodit. Výborný. Ručinský zachytil a postupuje sám na bude. Je Ručinský. Gól! Martin Ručinský nasadil svou osvědčenou backendovou kličku. Čas 12.51. Chtěl ještě přihrát Hejdukovi, který tam číhal u tyčky. František Kabrle, rána se nepovedla, ale šance, gól! Milan Hejduk splnil přání a dává druhý gól. Čas 28.41. Dva soupeře, ale pozor, na druhé straně chyba. Svatoš najíždí na Hniličku a gól. Ne, Gáborík to byl. Marián Gáborík snižuje na 2-1. Vysekl puk, už běží poslední sekundy, Straka před opuštěnou brankou, dává gól! 3 sekundy před koncem, Martin Straka posílá český tým do semifinále. Jágr šance, kde je kotouč? Puk je v brankovišti a 4 sekundy před koncem zůstává mimo brankovou čáru, mimo branku. Eliáš je tam dopyta, Sýkora, Rusové tam ještě postrkávají ze zadu Petra Sýkoru. Důležité je, kde se bude vhazovat. Zdálo se mi, že rozhodčí ukazuje, že Buli bude ve středním pásmu, tak to by byl konec nadějím. A pozor, ještě je tam náznak šarvátky, do které se pouští Eliáš a Kovalčuk. Tak puk byl kousek od brankové čáry. Vydoloval ho tam Eliáš, ještě Sýkora se snažil. To je neuvěřitelné. Podívejte se, jak blízko dosažení branky byli čeští hokejisté, ale ani 41. střela na Chaby Bulina nevedla k cíli. Svoboda. Je to tam! Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje! Jsme olympijští vítězové! Přepište dějiny! Moravec! David Moravec! Gól! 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 Vítej zlatý hat-triku! Střílí na Vokouna!